Dobrý den, jsme v centru Prahy a za mnou je bytový dům, který já mám hodně rád a pokusím se vám dneska vysvětlit, proč. On vznikl před necelými 10 lety a ten příběh jeho vzniku je docela zajímavý. Vedle je základní škola, která na místě, kde dneska stojí, měla venkovní hřiště a chtěla to venkovní hřiště nahradit tělocvičnou. Obrátila se na svého zřizovatele, městskou část Praha 1, aby tam tu tělocvičnu vytvořila. Praha 1 se obrátila na architekty z ateliéru DAM a ti, když to prozkoumali, tak řekli, ano, tělocvična tam být může, ale je to trošku málo pro takovýhle místo, pro tohleto území. Tam by toho mělo být daleko víc. A rozhodli se, že tu tělocvičnu umístí částečně pod zem, částečně vystupuje na terén, to je zatím kopilitem průsvitným, a nad tím vším ještě můžou být byty. Celkově tam vzniklo 33 bytů, 22 malometrážních, mají jenom 30 metrů čtverečních. To znamená, každý ten kontejner, který vidíte na té fasádě, je vlastně jeden byt. A úplně nahoře jsou dvoupodlažní byty, které mají 60 metrů čtverečních. Jsou to pavlačáky, to znamená, zezadu je pavlač venkovní prostor, kterýma vstupujete do těch jednotlivých bytových jednotek, takže se snažíte šetřit tím, že opravdu vytápíte jenom ty byty a ne ty společné prostory. A potom je tam jedno důležité rozhodnutí, několik těch jednotek je vynechaných a jsou tam takový venkovní lodžie, které můžou používat všichni společně a já myslím, že to je ohromná přidaná hodnota, která jasně ukazuje, že to bylo placené z veřejných peněz a ne ze soukromých, protože soukromník by tohle to pravděpodobně neudělal. Ten by řekl, jestli místo toho můžu mít 5 bytů, tak radši budu mít 5 bytů a nebudu tam mít takovýhle venkovní prostor. Takže spousta podle mě velmi dobrých racionálních rozhodnutí a co mě na tom vlastně mrzí nejvíc je, že takovýchhle věcí není mnohem víc, protože podle mě to je jednoznačný důkaz, že město je dobrý investor bytových staveb v centru města a má takovýhle věci dělat. Já jsem rok prožil v Amsterdamu a tam je to úplně normální a já chápu, že se občas ozve celá řada soukromých investorů a řekne to ne, to byste dělat neměli, prostě to děláme my, ale z pozice města je to podle mě úplně jasný. Dělat byty a potom je následně pronajímat s minimálním ziskem, který stačí na to, aby se ty domy udržovaly a díky tomu mít prostory pro profese, který by si třeba jinak nemohli dovolit žít v těchto částech města a přitom vy chcete, aby tady takový lidi pracovali. Takže tohle je pro mě takovýhle důkaz. A když si to rozebereme ještě trošku z architektonického hlediska, tak ten dům má velice solidní sousedy ze 30. let. Vlastně skvělý domy, které prostě tehdy byly světová špička. A na to není jednoduchý navázat. A já vidím vlastně snahu architekta tady vlastně nějakým způsobem to strukturovat na ty jednotlivé části, aby to vypadalo trošku jinak. A potom pomocí betonových arkýřů vystoupit ven, trošku to natočit, abyste měli lepší výhled do ulice, abyste viděli víc z toho náměstí. A vlastně je to pro mě nějaký docela sympatický pokus. Co se nepodařilo, aspoň z mýho pohledu, je neuvěřitelně blízký kontakt mezi tímhletím domem a školou. Architekti se rozhodli jít na úplně zákonné minimum, které jim umožňuje vytvořit blízkost mezi dvěma objekty, to znamená mezi školou a mezi nově vzniklým bytovým domem. A ta mezera, který mezi nima je myslím příliš malá a já myslím, že to je zbytečný. Když se na to podíváme, tak tam jsou vlastně 4 bytové jednotky, které jsou hodně blízko té fasády, které ubraly docela dost světla. A podle mě, kdyby tam nebyly, tak ano, v tom domě je o 4 byty míň, ale myslím si, že ten vztah mezi těma objektama by byl o něco důstojnější. Já znám argumentaci architekta Petra Buriana, který se snažil vytvořit nějaké propojení mezi tím nárožním domem a tou školou, ale vlastně ta větší mezera, která by tam opravdu přinesla víc světla, by podle mě pro tohleto místo byla prospěšnější. Ten dům je zvenku šedej a spousta lidí říká, že betonovej. On v podstatě betonovej zvenku není, protože ty desky jsou sklocementový, ale pro někoho je ta neutrální barevnost až moc a říká, jako to jste trošku přehnali. Na druhou stranu, když se zase ocitnete uvnitř, tak zjistíte, že ten dům je nesmírně barevný, má barevnou tělocvičnu, barevný šatny. A já z pozice člověka, který tady 8 let hraje fotbal, mám jediný apel na městskou část, případně na někoho, kdo má na starost správu tohoto baráku. Hrozně by se mi líbilo, kdyby se začala vykonávat údržba trošku svědomitěji.
protože si myslím, že ten dům vevnitř za tu dobu, co vznikl, v podstatě jenom chátrá a zasloužil by si péči, protože byl navržený nesmírně pečlivě s celou řadou krásných detailů a když takováhle věc vznikne, tak si myslím, že se o ní má někdo taky docela dobře starat.